fight. Jaký bych si dokázal dát buff, který není za manu ještě, ty jo. Yes! Let's go! Ah, do prdele, ty vole. Oh, ah, Ježišmarja. On ani nepřišel do té třetí fáze, že jo? Oh. Ah. Fuj. Bože, to byl fajn, tohle. Takže, přátelé, já jsem uh, právě teď do, uh, dorazil a porazil posledního bose v Elden Ring DLCčku a chtěl bych udělat nějakou jako upřímnou recenzi, protože mám pocit, že strašně moc lidí fakt netuší, uh, jak fungují solsovky A to je podle mě hrozná škoda, jo. Takže, já bych začal tím, že bych se zeptal na otázku a odpověděl. Je to DLC skutečně tak těžký, jak se říká? A moje odpověď zní, není. Uh, ve zkratce, já vám zkusím dát naprosto krásný příklad, který podle mě docela dobře ilustruje, proč lidi vnímají, že to DLC je těžký. Vy, když zapnete Elden Ring poprvé a procházíte Lemgravem, tak první veliký boss, na kterého byste měli narazit, tak je Margit. A a určitě znáte situace, kdy jsou lidi, kteří na Margita šli na levelu 10, jsou lidi, kteří šli na Margita na levelu 30, jsou lidi, kteří šli na Margita na levelu 60. Prostě. Jo? A na základě toho, tak vy si určujete, jak těžká ta hra je, podle toho, jak explorujete, jak je máte build, co používáte za ability, jestli používáte samony třeba, jestli používáte nevím, prostě magii, crafting a tak dále. A právě kvůli tomu se nedá podle mě jednoduše říct, že Elden Ring je těžká hra, protože ta hra je tak těžká, jak těžkou si ji uděláš. A je to úplně stejný i s tím DLCčkem. Já souhlasím s tím, že bosové jsou těžší než v základní hře. Logicky, protože je to pořád DLC. Každý draslou z DLC vždycky dělá to, že jako apuje tu obtížnost těch bosů jako takových, ale realita je fakt taková, že pokud ty se chceš rozbíjet ze plus 3 blessingem na, já nevím, midrovi třeba, to je ten frenzy boss, tak to je prostě tvoje blbost, jo? Nebo dobře, tak se tam užij těch 100 hodin umírání, jako není problém, ale když tam půjdeš, nevím, třeba s plus osmičkou, tak je to najednou jako úplně něco jiného. Rada jako finální boss mi přijde, že je teda hrozlivě hard, jako rozhodně, ale s, 15 pa, Blessingem jsem mu porazil do pěti hodin. Což vám teda možná může přijít, že je strašně moc, ale <coughs> umíral jsem mnohokrát na výrazně jako těžších uh, bosech než, než Radan. A ten design toho bose je jako jinak skvělý, jo. Ale je prostě těžký. Ahoj, mami. Tak, jaký máte na to zatím pojmy dojmy? Já ještě budu pokračovat. Čus čeky? Už mám po posledních zkouškách, takže som spať. DLC do hraně. Co budeš hrať je, Jinak zaludhaj zaludbí et chat. Děkujeme dám vědět. Uh, tak, uh, potom půjdu teďko dál. Uh, DLC jako takový, tak je za mě naprosto fenomenální expanze už takhle skoro dokonalý hry. Kde uh, celá ta lokalita okolo, o, okolo toho stínovýho stromu je úžasná. Mě strašně baví to, jak každá ta lokalita je úplně jiná než té základní hře. Jsou to veliký otevřený prostory, kde je spousta zajímavého kontentu, ale není to kontent, který je po deseti metrech. Ale ty dostáváš spoustu a spoustu věcí. Já jsem někde od jednoho českého streamera slyšel, že právě v tom DLCčku není jako žádný kontent navíc. Mraky zbraní, mraky armorů, mraky ashes, mraky jiných a dalších věcí. Já jsem doslova celou tu hru procházel asi s devíti zbraněma, který jsem postupně svapoval. A pak jsem teda na konci jako skončil u Greatsfordu, který jsem měl připravený jako od začátku. Ale ty vole, jako fakt je to hrozně moc zajímavý questy. Obecně. A velmi, velmi zábavní bosové. Kdybych bych řekl, že jsou problémy, a to asi jste slyšeli všichni, tak je kamera. kamera u bosů je prostě fakt špatná, ale Veteráni Southlake her víte, že kamera byla v disky špatná v Southlake hrách. Takže je otázku, jestli tohle to je nějaká jako nutná nová věc. A potom samozřejmě druhá věc je to, že pokud máte slabší počítač, tak vám přeju hodně štěstí u Radána a u Dancing Liona. Protože tam těch partiklů je jako... No a ještě u Midry. Tam, tam je to uh, fakt jako bordel. No. Uh, tak, přijde ti, přijde ti Radán těžší, než Malenie? Já si myslím, že pořád Malenie je nejtěžší boss ve hře. V celém Elden Ringu. Tam je rozdíl mezi Malený a Radánem je v tom, že dneska už všichni víme, jak Malenie zabít. Všichni. Takže ty pokud se dokážeš naučit rolovat ten, jestli ne, je ne tený útok, ten Wind Fury, ne Wind Fury, je to Waterfowl, Dance, tak je Malenie triviální. No a, a, to, je vlastně, to, je, to je vlastně celá Malenie. Tam není žádná jako jiná mechanika, tam není jako žádná Jiná prostě složitá věc navíc. je doslova je úplně klasický solsový metodický boss. Přiběhne, dá ti ránu. Odběhne, dá ti kombo. Dáš roll, roll, dáš ránu, odběhneš pryč, jdeš do hajzlu. Jo, prostě takhle jako jednoduchý to je. Co na Malenie opravdu je největší a podle mě jediný problém, je ten waterfall dance. Prostě ten útok se tak těžce dočuje, že ten boss je prostě pořád takhle těžký. Je pravda, že Radán má podobných útoků víc, takových těchce dočnutelných, ale přijdeme, že pořád, uh, přijdeme, že pořád to jde dočnout líp než u té Malenie, ale možná, že mám špatný názor v tom, že jsem teď už prostě lepší hráč, než jsem býval před dvouma rokama. Jsem to dál poprvý, takže kdo ví. Uh... Ale jako za mě to je nejlepší delace, který jsem kdy hrál. A doteďka, teďka moje nejlepší delace, který jsem kdy hrál, tak byly, uh, byli of Stone u Trojky. A tohle je ještě vyš. Je to neskutečný. Fakt je to úplně neskutečný. Já si to budu teďko zahrát znova s jedným buildem. Uh, můj četně asi bude nesnášet za to, jo, ale prostě jako je to tak, tak dobrý, tak dobrý, že já nemám slov. A prostě Podívejte se na to, jak to vypadá to DLC. Doprdele, kámo, to je tak neskutečně nádherná hra tohle, jo. Já si prostě připadám, jak kdyby opravdu uh, všichni se snažili akorát najít to nejvíc negativní na tom, na tom DLC, ale ta, ta, tady je takových jako fakt dobrých věcí s pár drobnýma problémama. Uh, jo, ještě tady doplním to, že uh, co se stalo dneska, uh, tak je to, že uh, tak je to, že From Software. From Software tak skalibroval uh, teďko pár věcí a to je to, že oni uh, vydali nový patch a v tom patchi tak udělali to, že pokud sbíráte, uh, pokud máte sebraných málo těch blessingů, tak máte o trochu jednodušší ten začáteční průchod hrou. Takže oni jako odladili trošku ty kraje tý hry jako takový, tak aby to bylo trochu líběratelný. No ale jako opravdu já jsem absolutně nadšený. Já jsem přesně ten typ člověka, který miluje tyhle ty těžké, uh, těžké, zábavné fair hry a já se omlouvám, že to řeknu. Pokud si myslíte, že Elden Ring není fair, tak je chyba u vás. Jsou výjimky, jejich málo. Jo? Jsou výjimky, duální bosové jsou třeba úplná sračka. To se shodneme všichni, že jo. Třeba Gatskin duo je prostě kravina, jakože opravdová, úplná kravina. Ano, jde to dneska tím, že, že na dáte slíp a najednou je to úplně triviální boss, ale celkově jako duální boss fighty jsou prostě kravina. Jinak obecně nenapadá mě aktuálně žádný boss fight v Elden Ringu. Kámo, ta hra je tak nádherná, který by byl jo, v DLC, který by byl <kly> špatný, přemýšlím co Commander Kajus. Ty kámo, Kajus byl úplně skvělý. Já jsem, já jsem teda Kajus se zabíjel bez koně. A Kajus byl úplně skvělý, ty vole, normálně. A co byl? Jo, pardon, pardon, omlouvám se. Omlouvám se. Omlouvám se. Největší slabina tohoto DLC jsou draci. Nesnáším draky. Draky jsou skurvená píčovina, která nepatří do fantazy a měla by zmizet a odejít někam do análu. Všichni draci v Elden Ringu s výjimkou Agila, který je úplně na začátku Elden Ringu jako takovýho, a potom Borealis, která je v té zimní lokaci, všichni draci ve hře jsou špatný. Dobře, uh, Placity Sax a pak Forty Sax, ok, to jsou výjimky, jo. Ale uh, přiznám se, že souhlasím s tím kriticky, v DLC je zbytečně hodně draků. A nejsou to zábavné fajty. Nejsou. Doslova, každý, kdo na té hře má nahráno hodně, což já tam nejsem, ale spousta lidí, co to dělala, tak dělá to, že si, dáš na zbráně holy a prostě rozsekáš toho draka za minutu. Jezdíš na koni a dáš u u u a pak je tady svařený ten druhý drak, ten ghost který je mezi těma mobkama. A tam je to ještě lepší, protože si na pět minut stoupneš, uděláš si večeři, počkáš než ten drak, zabije ty mobky okolo tebe a pak uděláš u u stegr GG. No takže asi tak, no. Hele, uh, já to řeknu asi takhle, opravdu velice silně doporučuji Ardenic DLC, opravdu velmi silně, je to za mě nejlepší hra zatím tohohle roku, pokud se dá DLC brát jako hra, a jsem z toho fakt nadšený. Absolutně, jsem naprosto spokojený s tím, co tam bylo za content, možná jediný, co bych třeba chtěl, tak jsou... Já vlastně člověče vůbec ne, co bych chtěl navíc, jo? Nevím. Vlastně máme, vlastně tam je úplně všechno. Dokonce tam máme i nové mechaniky. Zkoušel se někdo hrát s takovýma těma uh, rukavicama, ten Tekken style, úplně nový styl ve hře, úplně nový zbraně, jako najednou prostě úplně všechno je uh, takový jako čistý, zajímavější, neuvěřitelný, no, takže asi tak, no a navíc, prostě pořád to je tak, no. Jako zatím, zatím opravdu je z Elden Ringu taková malá hra dekády a uvidíme, jak dopadne, dopadne to celý. A já se budu kámo strašně těšit na to, na to co From Software udělá dál, no, protože já se nedokážu představit to, že, že by se dokázali apnout. Já se nedokážu představit lepší hru, než Elden Ring plus DLC od From Softwareu, do pěti let třeba. Ale budu se těšit, no. Tak, hotovo? vyřešena? Skvělý. Jo, pardon. Úplně poslední detail. Špatný technický stav. Uh, Tohle to je jediná věc, kde naprosto souhlasím s lidmi, kteří to kritizují. A víte, kde je chyba? Naprostá většina lidí, kteří jsou kritický k tomu DLC, tak jsou kritický kvůli tomu, že vy to zapnete a vám se automaticky zapíná high rate racing. A lidi o tom nevědějí, a nemají to a mají to zapnutý. Když se to vypnete, tak to bude najednou výrazně lepší. Já chápu, že na nějakých slabších kompech by to mohlo být pořád problém, ale je to hratelný pořád výrazně a výrazně, výrazně lépe. Ale chápu, že tohle je něco, co musí From, vyřešit úplně ideálně nějakým novým engineem. A to je vše.